Opava. No tak to je hromada kamarádů a příjemná malá město. Opava, na to moc ráda vzpomínám. Byla to první vysoká škola, kterou jsem studovala, která mě vlastně posunula, nasměrovala mě pro mou další kariéru. A moc ráda vzpomínám hlavně na vyučující, protože měli individuální přístup, věnovali se nám. Inspirativní město. Hodně inspirativní město, klidné pro studium, to určitě. Pravděpodobně moje nejlepší školní léta. A pro mě to bylo období, kdy jsem opravdu byl spokojený a šťastný a rozhodně mi tam bylo líp než na Univerzitě Karlově. Proč studovat veřejnou správu? Asi z toho důvodu, aby člověk pochopil, jak funguje stát. Díky tomu člověk může nejenom se osobně angažovat, ale může se také angažovat profesně. Nejenom jako státní nebo regionální úředník, ale může působit v neziskovém sektoru a může působit jako politický aktér. V dnešní době je stále ještě málo úředníků, který rozumí svému oboru. A velice často se ve své praxi potkávám s tím, že právě napadám ty správní rozhodnutí, které vydali úředníci. A myslím si, že ten obor má budoucnost. Kdybyste náhodou chtěli psát o realitě okolo sebe, kdybyste někdy chtěli psát o politice, tak je potřeba o ní něco vědět. Proč to má veřejnou správu? Protože ve veřejné i státní správě se čím dál větší důraz klade na odbornost a profesionalitu. A právě studium tohoto oboru vás připraví. Vzhledem k široké možnosti uplatnění vám skutečně nabízím možnost studia u nás. Najdete uplatnění v řadě oborů a určitě tady najdete to, co ve svém životě hledáte nebo budete hledat.